To by stačilo. OK, takže čaute lidi a já vás vítám u mého prvního videjka z Team Fortressu. Co mám spát? Na mapě Manor. Proč jsem so věcný smích? Protože je vlastně není Halloween, ale... Oh shit. Já jsem se tady zamotal. Jo, tamhle. Tak a je to halloweenská mapa jménem Manor. Jak už jsem říkal. Tak já se to přisunu, abych to... A už se mi to zase strašně seká, nevím proč. Se mi to strašně seká vždycky. Možná, že to divné. Tak. A budeme tady killit. Tak, možná. Jenom možná lidi. O ježiš, to je scout nějaký úplně vyhýlovaný. A chce jít do nás. A já jsem ho zabil, ale... A teď někdo backstep. To byl ten, co jsem ho zabil předtím. Jsem mi chtěl pomstít určitě. Se vsadím. A já jsem teď vlastně zabil toho skauta tak, že vybuchla tahle ta dýně a ta vybuchne a zničí toho skauta. Bude to asi na 2 díly, protože můžu točit jenom 15 minut. Jen tak debilně, ano. A prostě o to se budu starat, potom mám to. Dneska budeme. Tak. Já už si zase nepamatuju, kolik tudy. Tak, hele. Počkej, jsou tady boti? Ne, jo, to víš, náš celý tým je bot. Úplně celý. To jsou skoro všechno boti. A ten, co mě hýví, je zrovna bot. To jsou oba boti. To se nedivím, že jo. Já doufám, že tady nejspáj, sám mě backstep, že to bych vizuálně nesnesl. Hele, spy. Ne! Ježiš, co to je? Pane bože. Jsem ho zabil. On úplně zahájil tvrdý útok. A teď někdo střelil ze zádu. Do tam můj kus. Tady měl spousta života. Doufám, že to vidíte dobře. Já upřímně myslím, že ano. Ale, protože bych taky mohl tady si povídat tak jen tak, tak jako mohl bych to tady točit, že jo, ale vy jste nic nevěděli, to se mi stalo minule, když jsem se pokoušel o video. Tak jsem nakonec zjistil, že celou dobu jsem vlastně točil jenom nějakou kravinu. Počkejte, já zatáhnu, to bude lepší. Jsem měl mít připravené, já vím. Tak. Jdeme. Tak, kudy zase. Jo, tudy. Dobře. Já se furt zapomínám, kudy se tudy chodí. Teď jsem to zabil. Pardon, že kopíruju, ale teď jsem to opravdu. Ale spaj. On měl, se vsadím, no, ten měl ty. Nevím, jsem poznal, že jsem zabil tak strašně hned, jo. Ale ten spaj. Už nechce zabít. Bo ne? Já se ten Amorphous tady strašně lidí zabíjí, jo. Bacha, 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 bacha. Dneska. Ne, už se zabil. Se k němu ani nedostal lidi. Ty malinký úplně ani jenom. HPček. Takový HPček lidi, úplně málo. Ale tady zrovna Injustice jsem tady domů zničil. A Amorphous je tam, takže tam budeme zabít lidi. A nespavne se tady ten Horlezoserman, což asi bude tím, že se mi nějak blbě vygenerovaly ty mapy a všude je to na písmu, takže se tady nic nespavne. Ale to nevadí. Ne, to vůbec nevadí lidi, jenom to úplně kazí smysl této hry, ale v pohodě. Ne. Medic. No a přesně, tady jde volat medic, tak to tady nebude žádný boss. Protože na mapách jde... Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, on je po mně, já jsem ho zabil, já jsem zabil 2 lidi úplně. Ne, tak jednoho, protože tam měl nějaký čáče moje, co? Teď mě zase někdo backstep. Au, to bolelo. Jsem zabil jednoho člověka, no, protože ten další měl Deathfinger, OK, to je docela brutalita. Co ten je tablet? No jdeš tam. Co to byl za troll? Viděli jste to? Protože začal sám od sebe střílet rotační kulomet. To je můj Tomislavík. Já vám to takhle ukážu. V příštím díle si zahrajeme zase za skauta. Ten se rozhodl.
že teď to dotočím do toho. Asi tu mapu dotočím a potom to. No to budu se vytušovat. Ale, scout. Jdeme na něj, hele. Pojď. To je Master Chief. Já to zabiju, hele. Tak, no mě zase ten. Já se na to můžu opravdu už vykakat, protože mě zase ten. Ale, umři. Tak. Tamhle je další kamarád náš. Když mi rovnou určitě stojí zase spát. A on úplně padl sem nikde, on je tady určitě někde, čeká se na mě. Takže se mi za zády směje. A už to vidím lidi, už. Jak se mi směje tady, se mi tady někde směje. Ten spát dobrý. Tak, šup. A sakra, zase se mi to trochu lagá. Lagá, nové slovo, lagá. Lagá, se mi to lagá, vidím, že se to lagá. Tak, počkáme ty 3 minuty a pak přestanu točit a příští mapu si zahrajeme zase jsem někoho jiného. Šup. Tak, máme tady Mikke film. A už to je Senty. Já jsem se ani nestačil zpamatovávat už. Ani, ne, zpamatovávat ne, už jsem se ani nestačil zpamatovat, už jsem to mrtev. Počkáme, až dotočí ta mapa. Opravdu dotočím jenom tuhle mapu, takže to asi stihnu. Bude to takové krátké videjko, takové úvodní, že jo, takové, ale příště už trochu budu hrát na trochu dalších mapách. Já zase, mě je líto, že 15 minut a že to má blbou kvalitu, ale zase na druhou stranu lidi na Frapsu, nevím jak jsem to udělal, ale už mi jde točit jenom asi 3 minuty, takže je to taky úplně na nic. Nebo prostě něco takového. Ježiši, to ty, já ani nestíhám lidi. A už se mi to strašně laguje zase, laguje se mi to. Lagí, zase už se to strašně, jo, zabil jsem ho. Kdo to lidi, ten hajzík mě tady už otevuje od Vánoc. On furt tady, ne od nás, nebo tak. Tak mě dohýl. Ne, ty Sentinách. Ale, tak, zabil jsem ho. Ne, to tam je spaj. Zabil jsme teď spousta lidí najednou, což je dobře. Au. Někdo po mně zase. Pojď sem. To po mně zase tady střílí. Tam nepůjdu, já vím, že tam mají Sentinel. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Jdeme tev. Dead! Jsi se moc přiblížil, chlapečku, teď. Moc. To bylo moc tohle, hele, bacha. Je! On se tady chce postavit Senty určitě. Díky, že jsem zabil, kámo. A můj boss. Ne, už zase ten pyroman. Tak, naštěstí zemřel. The panic attack. The panic attack. A já jsem nedostal nic. The panic attack. Tady někdo dostal a já jsem nedostal nic. A doufám, že jsem nezabil. Ano. Tak, koukneme se, kolik minut máme do konce. Což jenom se to úplně anulovalo, nevím proč. Tak OK, tak asi přestanu točit, kolem těch 14 minut přestanu točit, takže... Tak nějak, no. Já se budu takhle kontrolovat čas vždycky, jestli to nebude vadit. Tak, jo. Ne. Teda, tak to je dobrá obrana tohle, ale teda. To se mi líbí. Taková obrana úplně vadí. Jo? Tak ty si chceš vytahovat nad nás? Tady máme spousta sticky bombů. Doufám, že já bych rád dostal s vámi nějakou věc, protože my jste aspoň viděli, ale nevím, dneska jsem dostal jenom jednu věc. Jo, a to je tohle. A to mám to. To je tohleto. Takový velké medvědí boxerky na heavyho, no, přesně. To slovíčko na heavyho. Ano. Ale tady jsou nějaký opatrení, protože sem nikdo nechodí, hele, tady je teleport. Oh yeah! Co to udělal? A dostali jsme věc, víte o tom? Hele. To je Nataša! OK, to si nechám, protože to je docela dobrý ten, to bychom potom mohli tejdit anebo kraftit, takže je to docela dobrý předmět, ten si určitě nechám. OK, díky. Díky, že jsi mi ho vyhnul.
A vidíte, už je tady. Horvez Hosserman, head. Spawnovič. Oh no, oh no, oh no. Máš babu. Máš babu. Fuck, co to bylo? On je hned zabil lidi. Tak on je strašně silný, víte? To byste měli vědět, že on je příšerně silný. On je hrozně rychlej. A taky, já kašlu na nějaký Hunter's Metal, já bych se ho zabil normálně, hezky česky. Tak, a teď nějak nikdo nedamageuje, on asi utek někam. Je pak ne. Já tady nikde jako nevidím ten jeho base, takže... Ale zabíjí tady, já to vidím. Ale docela by mě zajímalo, kde pak je. Jako docela by mě to zajímalo dost, protože se ho docela bojím. A kde pak seš? Byl poražen. Byl ten třetí, co ho porazil. Jsem mě pozmustil. Já jsem se koukal jenom na ten ty, že jo. Nejdu mě zabil. On má unusual horror cells Headless Hosserman Headtaker. Ano, tahle ta zbraň je unusual, i když si, protože musíte si ji snad jenom vykraftovat, nevím, nějak asi, opravdu nějak nejde dostat do očí, to si myslím, že opravdu nejde, ale že si ji musíte vykraftit a když si ji vykraftíte, tak potom můžete s ní takhle zabít a ona je unusual, takže je hodně silná strašně. To je pardon moment tahle zbraň, jo? Jenom. Ty vole. Já hrozně nemám já toho hajzlíka, protože on je strašně silný. Víte, jak jsou tady všichni silní, oni mají hrozně těch HP. Má fast type shotting. Jo, to jsou fast type weapony, takhle to jsou zbraně, které dostanete z vánočních bedniček, ale tahle akce už skončila. Takže už to asi nebude. A myslím, že ty bedničky se vždycky dostávají k Vánocům. Jinak všichni, co hrají TF, ten rok dostali takovou ponožku a v tom máte vlastně věci. Končí to za minutu 46, uvidíme, jestli je to pravda, protože hele. Víte jo? Hajzvíka. Ty to mě došel. Jo, hele. Zabijme ho, dostaneme penízky z toho, že ano? Ano, zabil jsem ho já. Ne vy, já. Za minutu 28 to končí, tedy doufám. Já se kouknu, kolik už natáčím ještě jednou. Já vím, že se hodně teď koukám, ale teď je to docela důležité, protože už je to kolem 12. minuty a to vždycky končí docela rychle. A tohle je strašně silný. Tady někdo dostal tu jeho headu. Teď mě backstep. Nějaký hajzík. Nějaký hajzo spájovský mě teď backstepl. Za minutu 4 to končí. Ještě se podívám, když tam máme čas. 13:06. Tak za minutu. Jakmile to skončí, pokud to teda skončí, protože my tady pořád vidíme ten náš control point, ještě docela dobré. Ale je to nebezpečné, jo, musíte tady pořád vidět ten control point. A jo, když dáte vykřičník robot, tak se stanete takhle robotem a u inženýra a spy to vypadá úplně naprosto hustě. A u toho, jako u Pira to vypadá docela hustě, ale ty taunty, co normálně děláte, vypadají úplně strašně. Třeba když máte potom ten Rainbow Way, tak to vůbec neděláte, tak jenom stojíte. A nebo když víte, jak normální Pira, když někoho zabije třeba v Men's versus Machine dělá takhle, tak víte, jako to tancování, tak to vy děláte se Sekirou, takže to vypadá, jako kdybyste si řezali rameno, ale OK, je to docela divný. A jim to tady taky zabili. Tak škoda to. Ale bacha, a teď je vrcholná bitva 2, tak to mě buď pokoří, anebo vyhraju já. Ano, a vítězní tým červení! Vyhráli jsme! I'm Biner! Tak, to je pro dnešek konec videí, tedy pro dnešní video, možná ještě natočím jedno. Takže u dalšího videa čau a dejte aspoň nějaký odběr. Čau vám.